Tak já vás vítám na poslední naší lekci kurzu milosti, která se jmenuje Plní ovoce. Božím plánem pro nás je, abychom nesli ovoce, abychom byli plodní v tom našem životě, nejen abychom byli požehnaní, ale aby to požehnání šlo skrze nás dál k druhým lidem. Bůh je dobrý, Bůh je k nám dobrý, Bůh proměňuje různé oblasti našeho života. My jsme se tu hodně bavili o tom, že nežijeme už pod odsouzením, že jsme spravedliví a říkali jsme si tu ty různé atributy toho, co to znamená, že jsme vykoupeni, co Ježíš nám zajistil, svoji spravedlnost. To všechno se vztahuje nějak k nám, k naší osobě. A když to uchopíme, když těmi věcmi začneme žít, když je vírou uchopíme, tak to mění náš život. A božím záměrem je, aby skrze náš život přišlo požehnání do životu druhých lidí. Nemá se to zastavit jen u nás. Takovým základním veršem pro dnešní večer je z Janova Evangelia z 15. kapitoly 5. verš, kde Ježíš říká: Já jsem viná réva a vy jste ratolesti. Tady už vidíme, že Ježíš se připodobňuje k vinné révě, z které mají mít užitek ostatní. Révu pěstujeme proto, aby nesla nám nějaké ovoce a mohli jsme jíst to ovoce nebo z toho ovoce dělat nějaký nápoj. Réva tu není jen tak sama pro sebe, ale slouží nám nějak a Ježíš se přirovnává k révě, tedy z jeho života mají mít užitek další. A říká, a vy jste ratolesti, vy v tom máte se mnou spolupracovat. To, co já dávám tomuhle světu, tedy to ovoce té révy, má jít skrze vás. A teď ale pokračuje, jak je to možné pouze, když on říká, kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mě nemůžete činit nic. Mně se líbí moc tenhle verš, kde Ježíš se přirovnává k vinné révě a tedy ukazuje, že jeho záměr je, aby skrze jeho život přišlo požehnání, plodnost, plody a nám říká, a vy toho máte být součástí, ale budete toho součástí pouze, když budete zůstávat propojeni se mnou, pak ponesete ovoce a ještě to podtrhuje a zdůrazňuje tím, že říká, neboť beze mě nemůžete činit nic. To nejdůležitější pro náš život, o čem bychom měli přemýšlet, co bychom měli hledat, na co bychom se měli zaměřovat, je zůstávat v Kristu. Zaměřit se na tu stranu té větve, kde je naroubována ke kmeni, ne na tu druhou, abychom stále sledovali, jestli neseme dostatek ovoce, ne na výsledky naší práce, ale na to, jak hluboký je a jestli tam je a jak hluboký je ten náš vztah s tou vinnou révou jako ratolesti. Máme často opačné tendence. Spíš jako lidi máme tendence se zaměřovat na úspěchy, výsledky naší práce, tedy na to ovoce, stále ho poměřovat. Ale Bůh chce, aby skrze nás přišlo požehnání do životů druhých lidí, ale říká, bude to možné jen tehdy, když budete zůstávat ve mně, protože sami to nemůžete udělat. Jedině když do té větve proudí ta míza, tak ta větev žije a ta větev nese ovoce. Pokud neproudí ta míza, ten boží život, nebo ten život té révy, v našem případě ten boží život do nás, skrze osobní vztah, proto jsme taky spaseni skrze osobní vyznání Ježíše jako svýho pána, ale také musíme rozvíjet ten vztah, aby do nás proudil ten boží život neustále a ten boží život pak způsobuje, že v našem životě je to skutečné
ovoce, o kterém budeme i dneska mluvit. A tak potřebujeme se učit zůstávat v něm, tedy v blízkém vztahu s ním, a k tomu je nutná pokora, o které už jsme také mluvili, ale dneska ji ještě znovu zmíníme. Celý křesťanský život tedy je o neustálém zaměřování svého myšlení a pozornosti na Ježíše. Ne naplňování nějakých výsledků práce. A abychom se zaměřovali na Ježíše, je důležitá pokora, kdy dávám prostor Ježíši a jeho věcem víc než svému potěšení a svým plánům a svým ambicím. Vlastně je to boží milost, která pak proudí skrze nás, když hledíme na Ježíše a přijímáme a naučíme se tu milost přijímat od něj. Milost přijímáme zdarma a milost pak dáváme, ale musíme být na ní zaměření. Celý tenhle svět funguje spíš opačným způsobem, proto je to pro nás v něčem trošku těžký. Tenhle svět je zaměřen na to, co děláme. Hodnotí nás podle toho, co děláme. Zaměstnavatel nás přirozeně hodnotí podle toho, co děláme. Ve škole nás hodnotí podle nějakých výsledků znalostí, zkoušek. Vlastně jsme navyklí zaměřovat se na to, abychom obstáli, abychom v tom světě něco znamenali, být co nejlepší. Ale v Božím království to funguje tak, že se potřebujeme naučit přijímat. Potřebujeme se naučit přijímat, abychom měli co dávat. Potřebujeme se naučit zůstávat v jeho lásce, v jeho milosti skrze víru, abychom měli co dávat. Jan 15:9 říká Ježíš: jako otec miluje mne, tak i já miluji vás. A teď zdůrazňuje: zůstaňte v mé lásce. Ježíš říká, mě otec miluje, a my víme, že otec Ježíše miluje, víme, jak skrze Ježíše jednal, jaké zázraky se děly skrze Ježíše, jak otec říká, že se oslavil skrze jeho život. A teď si představte, že Ježíš říká, a stejným způsobem já miluji vás. Když vidíme, jak otec miloval Ježíše, jak otec pracoval skrze Ježíše, byli lidé uzdravovaní, osvobozovaní, tak Ježíš říká, a já stejným způsobem miluji vás a stejným způsobem chci jednat skrze vás, což je možné od letnic, kdy byl vylit Duch Svatý. Stejným způsobem Bůh může, Ježíš může i v dnešní době jednat skrze nás, stejným způsobem, jako jeho miluje otec. Řekneme, tak to je jasný, teď byli jedno a Ježíš nikdy nezřešil, to je jasný, ale co já? Ježíš říká, já tě miluji úplně stejně, jako mě miluje otec, protože já už také na tebe nehledím jako na hříšníka. To je něco, co už jsme tady probírali. Jsi očištěn mou krví, já tě vidím jako spravedlivého a miluju tě úplně stejným způsobem, jako otec miluje mě. Ale teď to důležité, zůstaňte v mé lásce. My potřebujeme, a o tom byl celý tento kurz, neustále v tomto vědomí zůstávat. A to se děje skrze víru. My věříme v Boží lásku. Věříme, že to, co Bible říká, je pravda. A věříme tomu víc než svým pocitům a zkušenostem, kterým často nerozumíme. My v pocitech často necítíme, že by nás Bůh miloval. Ráno se vzbudíme a necítíme se milováni. A tak se potřebujeme naučit vzít Boží slovo a věřit Božímu slovu, vyznat nad tím dnem a nad svým životem Boží slovo, že jsme Bohem milovaní. Například tohle slovo, že tak jako otec miluje Ježíš, před chvílí jsem řekl, musíte zůstat ve mně, tak poneseme skutečné ovoce. Pokud nebudeme zůstávat v Boží lásce, tak vlastně nemůžeme to ovoce nést. Je totiž úplně něco jiného, když jdeš do toho dne a víš, že někdo tě miluje, že Bohu, který stvořil tento svět, jsi vzácný, že chce skrze tebe jednat. Úplně jinak se nám bude pak fungovat a mluvit s lidma a Bohu sloužit, když víme, že je na naší straně, že je tu s náma a pro nás, než když do toho dne jdeme nejistí, co se vlastně stane, co bude, co si Bůh o nás myslí. A tak ovoce neseme jen tehdy, když zůstáváme v Bohu, tedy
osobním vztahu s ním. Jan 15, znovu ještě přečtu první verš a 4. až 5. říká: Já jsem pravá vinná réva a můj otec je hospodář. Zůstaňte ve mně a já ve vás. Jako ratolest nemůže ovoce nést sama od sebe, nezůstane-li v révě, tak ani vy, jestliže nebudete zůstávat ve mně. Já jsem vinná réva, vy jste ratolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, protože beze mě nemůžete nic dělat. Naší zodpovědností, tedy ještě jednou chci podtrhnout, je, abychom zůstávali při vinném kmeni a naše plodná práce, ovoce je přirozeným důsledkem tohoto vztahu. Někdy jako křesťané se opravdu zaměříme spíš opačným směrem na to ovoce a teď si řekneme, a měl bych dělat tohle, a měl bych dělat tamto, a tohle jsem ještě neudělal. Ale ve chvíli, kdy se zaměříme na to ovoce, tak se vlastně oddělíme od kmene, protože Ježíš říká, nikdo nemůže sloužit dvěma pánům. Buď sloužíme svým úkolům, cílům, ambicím a podobně, anebo sloužíme jemu. Ratolesti na vinici, když se podíváme na přirozenou vinici, nenesou ovoce, protože se hodně snaží. Asi nikdy nenajdeme nějakou vinnou révu, kde by bylo vidět, že ty ratolesti se tam snaží nějak něco produkovat. Oni prostě zůstávají připojené k vinnému kmenu a tak nesou ovoce. Nesmíme se zaměřovat na výsledky, jinak dřív nebo později vyhoříme. Uvedeme se pod výkon a do zákonického chování přijde strach, obavy, jestli jsme dostateční, jestli to zvládáme, a nebo když uspějeme, pýcha, oboje dvoje, ať už strach ze selhání, anebo pýcha na nějaké výsledky, oboje nás víc a víc pak odděluje od boží lásky, od Boha. Bůh chce, abychom byli požehnaní, to chci ještě podotknout, ale říká, je to možné jenom skrze vztah se mnou. Já jsem o tom zrovna včera přemýšlel, že vlastně všechny věci, veškeré zabezpečení, zaopatření, úspěch ve službě, úspěch v práci, to jsou věci, které Bůh chce. Chce, abychom byli plodní ve své službě, aby jsme měli dostatek. Ale vlastně všechny tyhle věci nás můžou odvést nakonec od Boha. Přesto Bůh je chce a chce, abychom byli jimi požehnaní. A odpověď na to, jak být požehnaný, ale přitom se nenechat odvést od dárce, je pokora. Představte si, i vy, pokud máte děti, chcete, aby se jim dobře dařilo. Aby měli vystudovanou nějakou školu, aby se jim dařilo v práci, aby měli dostatek. Chcete dobré věci pro svoje děti a Bible říká, oč víc Bůh, když my jako zlí chceme dobré věci pro svoje děti, oč víc Bůh. Ale teď si představte, že vaše děti by se tak zaměřily na studium ve škole, tak zaměřili na úspěch, kterého dosáhli, nebo se jim nechali tak pohltit, že by vlastně na vás už neměli čas. A to je to, co se nám někdy děje jako křesťanům. A tak chvíli to ještě vypadá dobře, protože když odřízneme větev od stromu, ona hned neuschne během minuty. Ona, a dokonce když ji dáme do vázy, tak ona ještě nějakou dobu může být zelená, ale nikdy nepřinese ovoce ve váze. Nikdy nemůže vyprodukovat už ovoce, i když ještě třeba chvíli nám dělá radost, protože je zelená. A stejně tak, pokud zažijeme určitý požehnání, který Bůh chce, ale necháme se jim oddělit od osobního vztahu s Bohem, zaměříme se jenom na ten úspěch, po nějaké době se projeví opravdu to, co říká Ježíš, že bez něj nemůžeme nic činit a že to neponese ten náš život ovoce. Potřebujeme se neustále i ve všem tom požehnání, které od Boha dostáváme, vracet k němu a v tom nám pomáhá pokora. Odpověď na to je pokora. Pane, děkuju ti za tvoje požehnání, děkuju ti za požehnanou službu, děkuju ti za požehnání v práci, ale vím, že bez tebe nic nejsem. Bez tebe bych to nedal. Je to od tebe, je to tvoje milost a znovu říkám, neustále se zaměřovat na boží milost. Pane, je to všem z tvé milosti.
ty jsi mi dal život, já jsem si ho nezvolil, nevybral, ty jsi mě povolal, ty jsi mě nějak obdaroval, ty jsi mi dal schopnosti tvořit určité věci, zdraví, sílu, ty mi dáváš dobré věci, ty jsi můj zdroj, ty jsi zdroj a děkuju ti za to, že ty mi žehnáš. Potřebujeme neustále hledět na našeho Pána a učit se přijímat jeho milost a být mu vděční. Proto nás i Bible neustále vybízí, že za všech okolností děkujte. Stále je za co děkovat. Derek Prince často říkával, že dlužíme všichni Bohu 1 000 000 díků. Tak nevím, jestli 1 000 000, jestli ne třeba ještě i víc, ale prostě opravdu vše máme od Boha z milosti a měli bychom neustále chodit ve vděčnosti a to úplně změní náš pohled na sebe sama i na celý svět. Bůh chce, abychom opravdu vstoupili do určitého milostivého odpočinku, skrze který pak neseme daleko víc ovoce a trvalého ovoce, než když se zaměřujeme na náš výkon, na naši nějakou snahu. Potřebujeme projít určitou změnou chápání toho, kdo je Ježíš, tím, jak duchovně rosteme. Nejprve poznáme Ježíše jako svého spasitele. To ale není všechno. Potřebujeme se dostat do bodu, kdy ho poznáváme víc a víc také jako Pána, kterému podáváme každou oblast svého života. Přijímáme spásu, záchranu, ale také se mu poddáváme a vydáváme mu plně svůj život. Ale ani to nestačí. Potřebujeme vstoupit do fáze, kdy on se stane naším životem, který je v nás. Přečtu Koloským 3:3. Neboť jste zemřeli a váš život je ukryt s Kristem v Bohu. Je to určitá právě fáze života, kdy už to není jenom já a můj spasitel je Bůh, já a on je mým pánem, ale jsme spolu sjednoceni skrze moji smrt a začíná skrze mě pracovat ten jeho život. Je to určité sjednocení s Kristem. Nebo v Galackým 2:20 říká Pavel, nežiju už já, ale žije ve mně Kristus. A Koloským 1:27 říká, tím tajemstvím je Kristus ve vás, naděje slávy. A tak zjistíte, že na více místech Nového zákona Pavel klade důraz na to, že nežijeme už my, že jsme zemřeli sobě sama a že jsme sjednoceni s Kristem v jeho smrti, svojí smrtí, abychom žili ten jeho život. A to je určitá fáze, kterou potřebujeme porozumět, že to už není jenom já a dobrý Bůh, který mi žehná, není to já a Bůh, který mě chce vést jako pán a určovat, co mám dělat, ale je to tajemství určitého sjednocení, kdy prožívám víc a víc, že jsem s Bohem jedno, kdy miluju jeho touhy, jeho věci a kdy ten boží život a míza proudí skrze mě a tak vlastně křesťanství, docházíme k závěru, není o tom, že my pracujeme pro Boha a on nám občas pomůže, ale že Bůh pracuje skrze nás. Několikrát Pavel říká, že pracuje tak, jak Bůh skrze něj působí, že Bůh skrze něj jedná, že je to boží milost. On říká, mnoho jsem se napracoval, ale ne já, ale ta boží milost skrze mě. Křesťanství opravdu je o sjednocení s Bohem. Bůh nepřišel proto, aby nás nějak vylepšil, aby nám dal nějaké dobré rady, jak máme žít, nebo aby nám pomohl v tom našem životě. On přišel proto, abychom začali žít ten jeho život. Abychom zemřeli. On nepřišel nás vylepšit, ale kdybych to takhle měl říct, tak odstranit naše já, proto Pavel říká, nežiju už já, a aby skrze nás mohl žít on. Takže jsme si řekli, poznáme Ježíše jako spasitele, ale to často je ta fáze, kdy wow, to jsem rád, že Bůh mi pomůže v životě, bez něj bych to nedal tady v té oblasti.
Pak ho poznáme jako Pána, jo, tady bych se měl Bohu poddat, nejenom chtít to, co mi dává, ale také dát jemu. Ale měli bychom nakonec směřovat do fáze sjednocení se s ním, kdy nežiju už já, ale žije on skrze mě. A ti, kteří žijí v tomto vztahu s Bohem, kdy on skrze ně může pracovat, tak nesou opravdu to trvalé a hojné ovoce. Není to o jejich úsilí, práce, jak to zvládnu, jak to dám, ale odpočívají ve víře. Vlastně Bible říká, že do odpočinku vstupujeme skrze víru. Důvěřujeme, že on jedná a bude jednat. A aby jsme se do tohoto stavu, tedy jak jsem říkal, od toho, kdy ho známe jako spasitele, přes toho, kdy ho známe jako Pána, až do toho plného sjednocení s ním dostali, tak nejdůležitější postoj, který nám v tom pomůže, je právě ta pokora. Přečtu Matouš 11, 28, 30, kde Ježíš říká: pojďte ke mně všichni, kteří těžce pracujete a jste přetíženi, a já vám dám odpočinek. Vezměte na sebe mého a učte se ode mě, neboť jsem tichý a pokorný v srdci, a naleznete odpočinutí svým duším. Vždyť mého je příjemné, mé břemeno je lehké. Ježíš nám tady nezaslibuje skrze vztah s ním další práci. Pojďte vy, kteří se namáte, těžce pracujete, já vám ještě přidám, nebo já vám dám ještě nějakou další práci. Ale říká, pojďte ke mně, abyste našli odpočinutí, a říká, že ten postoj, který se potřebujeme naučit, abychom našli to odpočinutí, je pokora. Kdy dám prostor někomu druhému víc než sobě. Kdy vlastně dám prostor Bohu a upřednostním jeho než sebe. Nebudu už chtít mít já všechno pod kontrolou, všechno řešit, aby to dobře dopadlo podle mých představ. Odpočinu od různých svých představ, úsilí v důvěře, že on jedná, že on bude jednat, že kdo na něj spoléhá, nebude zahamben. Nacházíme tedy odpočinek v tom, že se sjednotíme, spojíme s ním, říká, pojďte ke mně, musíme přijít k němu, zase je tam ten rozměr toho osobního vztahu. Není to pojďte do církve, byť určitě je skvělé chodit do církve, ale to nám nedá odpočinek. Někdy, kdo to znáte, já jsem v církvi už přes 30 let, v církvi je spousta práce, tam často odpočinek nenajdeme. To odpočinutí je skrze víru, skrze kterou prohlubujeme neustále vztah se svým Pánem a odpočíváme v prvé řadě od sebe sama, od svých strachů, od svých ambic, od svých představ. Při stvoření Bůh pracoval 6 dní a 7. odpočinul. Adam byl stvořen 6. den, takže vlastně prvním dnem života Adama a fungování byl 7. den, což byl den odpočinku. To je zajímavé se na to podívat, že Bůh nestvořil Adama třeba 3. den a neřekl mu, ale teď potřebuji pomoct s tímhle, tam s tím, ale Bůh vše udělal a vrcholem jeho stvořitelského díla byl člověk a následovalo odpočinutí. A to je opravdu určité téma, které se táhne od začátku Bible až do konce, kdy máme vstoupit do odpočinutí a naopak hřích způsobil to, že člověk neodpočinul. Musí pracovat, namáhat se. A teď já si nemyslím, že odpočinek znamená nic nedělat, ale že odpočinek znamená, že to, co děláme, děláme s určitou lehkostí, v radosti, právě v té vděčnosti, o které se mluví. Já jsem říkal, že je v Bibli několikrát napsáno neustále děkujte a také je neustále se radujte. To jsou 2 věci, radost a vděčnost, které ukazují to, že jsme vstoupili do toho odpočinku. Protože ten, kdo nevstoupil do odpočinku, se nemůže radovat, protože stále ještě pracuje. Potřebujeme si osvojit tento princip, že skrze víru vstoupíme do odpočinutí, skrze důvěrný vztah s Bohem, vstoupíme ve všem, co děláme, ať už ve službě, v rodině,
děláme skrze víru, spravedlivý bude žít z víry a víra je odpočinek. V Bibli je také napsáno místo, ať vás Bůh naplní pokojem a radostí ve věření nebo skrze víru. To, že jsme ve víře, se pozná pokojem, radostí, odpočinkem. Každou svou práci bychom měli začínat právě v tomto stavu odpočinutí. A k tomu je potřeba ta pokora. Je přede mnou nějaká práce, ale já si uvědomuji, nestojí to na mě. Pane, důvěřuji ti, že mě povedeš, že mi dáš moudrost, protože on říká, kdo má nedostatek moudrosti, ať prosí, bude mu dána, že mi dáš dostatek sil, děkuji ti za to, že ti můžu důvěřovat. Kdo věří, nemusí spěchat do té práce. Já nevím, jak to máte vy, ale já často, když vím, že je přede mnou nějaká práce, tak mám takovou tendenci rychle se do toho pustit, ať je to hotový. A se rychle do toho pustím, ale už ten přístup té práci je vlastně špatný, protože už dopředu si říkám, je to vlastně něco těžkého, hroznýho a tak se učím vlastně do toho vstupovat v tom odpočinku. Jo? Znovu říkám, že ten odpočinek není, že nebudu nic dělat, ale že do toho jdu s tím, že Bůh mě tím provede a dá moudrost a jsem často překvapen, jak některé věci, které si myslím, že budou složité, jsou jednoduché, jsou rychle vyřešený a jak Bůh v různých praktických věcech nebo intelektuálních, který musím řešit, Bůh dá inspiraci a to, že jsme ve víře, se pozná podle toho, že právě do toho nejsme tlačeni. Víra to není tlak, víra je odpočinutí. Krásně je to popsáno v Izajášovi ve 28. kapitole, 16. verš je napsáno: Nuže toto praví panovník Hospodin, hle, pokládám na Sion kámen, průbířský kámen, ušlechtilý, úhelný, základ nepohnutelný, tím kamenem je Ježíš, a teď je napsáno, kdokoliv na něj spolehne, tedy kdokoliv mu věří, důvěřuje, nemusí spěchat. To je úžasné prohlášení, kdo spolehne, Ježíš říká, pojďte ke mně, chce to pokoru, uvědomit si, že to nestojí na mě, Pane, jdu k tobě, přicházím k tobě, spoléhám na tebe v tom, co je přede mnou a co mám dělat a vcházím do odpočinutí skrze víru, nemusím spěchat. Co nám pomůže prakticky vstoupit do toho odpočinutí? První věc je, že do odpočinutí, jak už jsem to řekl, vstupujeme skrze víru. Židům 4.3 je napsáno, neboť do odpočinutí vcházíme my, kteří jsme uvěřili, jak řekl, jak jsem přísahal ve svém hněvu, nevejdou do mého odpočinutí, ačkoliv to dílo bylo od založení světa hotovo. Tedy Bůh nám od založení světa něco připravil, ale nevejdem do něj, pokud nepůjdeme vírou, pokud do toho nevstoupíme vírou. Tedy pokud se budeme snažit ovládat různé okolnosti, lidi kolem sebe, budeme se snažit mít věci pod kontrolou, budeme vyčerpaní, unavení a stejně nedosáhneme toho, co jsme chtěli. Víte, musíme si uvědomit, že my mnohé věci nemůžeme mít pod kontrolou a nemůžeme mít pod kontrolou ani druhé lidi. To, co můžeme mít pod kontrolou, je naše srdce a z něj pochází život. Když porozumíme tomuto tajemství, tak budeme žít spokojený život i uprostřed různých těžkostí, kterými budeme procházet. My často si nevíme rady s věcmi, které přijdou, dokonce ani nevíme, co se zítra stane. Ale ta jediná správná odpověď na cokoliv, co se stane, je víra. Bible říká, že vše, co se narodilo z Boha, přemáhá svět a to je to vítězství, které přemohlo svět, naše víra. 1. Jan 5.4. Cokoliv, co nás potká, je jediná správná reakce. Důvěřuju tobě, Pane, že ty mě tím provedeš. Důvěřuji tomu, že ty už si i připravil dopředu východisko a dáš mi sílu obstát. To říká jeho slovo, že s každou zkouškou nám dá sílu obstát a připravuje už to východisko. Například přijde nečekaná složenka, no jediná správná odpověď je víra. Pane, ty jsi řekl, že se nemusím strachovat, nemusím se bát, že ty mě nikdy neopustíš a že ty mě zaopatříš. Důvěřuju tobě.
A Bible říká, že kdo na něj spoléhá, nebude zahanben. David říkal, Hospodin je můj pastýř, proto nebudu mít nedostatku. Spoléhám na Pána, ať už přijde cokoliv. Víra je v každé situaci ta správná odpověď a skrze víru vstupujeme do odpočinutí a vítězíme nad těmi situacemi. Skrze víru dáme Bohu prostor, aby on v tom jednal. Když ale přijde složenka a nezareaguju vírou, ale zareaguju strachem, začnu propočítávat, kalkulovat, hledět na ten problém, tak víc a víc se stresuju, víc a víc se sám zatěžuju a víc vidím, že tu je problém. Čím víc přemýšlím o problému, výsledkem je, tím větší vidím problém. Ale když přijde ta složenka, tak ona tady je, já neříkám, že tu není, ale já hledím na Boha, Pane, a připomínám si jeho slovo. Ty jsi řekl, nikdy tě neopustím. Pán je můj pomocník, můžeme směle říkat. Ty naplníš každou mou potřebu. Začnu hledět na Hospodina, tomu se říká víra a tím přemáháme každou situaci. Dneska mi volala jedna nějaká sestra a říkala, sleduju vaši službu a tak jsem si dodala odvahu, chci zavolat. Víte, já už si nevím rady, mám manžela v nemocnici, trpí velkýma bolestma, umírá a já už opravdu si s tím nevím rady a tak už jsem se začala modlit, Pane, tak asi by bylo lepší, aby si to vzal, ale pak mě nějaký pastor říká, že to je hrozná modlitba a že jsem asi posedlá, takže ona vlastně má trápení s manželem a ještě někdo řekne, že je posedlá, takže už si opravdu nevěděla rady. A já jí říkám, no víte, já bych se taky takhle nemodlil a myslím si, že to určitě není správný se takhle modlit. Jedinou správnou odpovědí a reakcí je víra. A ona říká, no ale když já už si fakt nevím rady. Já říkám, no a tady je ta odpověď. Vy se modlíte na základě zoufalství a ne ve víře. Vy se modlíte vlastně, protože už si nevíte rady, ale pojďme vstoupit do víry. A teď jsem jí říkal různý místa z písma, povzbuzoval jsem jí, že nevím a neřeknu jí, jak se má za manžela modlit, jaká je boží vůle, ale vím, že Bůh jí to ukáže, protože on řekl, že kdo má nedostatek moudrosti, ať prosí a bude mu dána. Pojďme se teď spolu modlit za moudrost a Bůh vám ji dá. A tak jsme se povzbuzovali božím slovem ve víře, protože ona vlastně zavolala v hlubokým zoufalství, což je opak víry. Kdy okolnosti byly, jaký byly, do toho ještě někdo řekl, že prostě je špatná, ale já se nedivím, že tak uvažovala, když byla plná zoufalství a to, že jí někdo řekne, že je špatná, jí rozhodně nepomůže, protože potřebujeme povzbudit ve víře. Jedině vírou projdeme skrze každou situaci. A tak jsme se pak modlili a ona mi po modlitbách říká, no já opravdu se cítím nově posílená. Vidím najednou velkýho Boha, vidím, že Bůh v tom je se mnou, že Bůh v tom bude jednat. A toto je něco, co se potřebujeme naučit. David to uměl, říká v jednom žalmu, stále si stavím Hospodina před oči, když je mi po pravici nepadnu. My se musíme učit stavět si Hospodina před oči, to je to povzbuzování ve víře. Místo toho, abychom koukali na tu složenku, nakonec si uvědomili, že fakt máme teda velký problém, čím díl na ní koukáme, tak si stavět před oči Hospodina. David se učil posilovat ve svém Bohu. A to se musíme naučit i my. Skrze to vstupujeme do odpočinutí i uprostřed různých nepříjemných okolností. David sám říká, strojíš mi bohatý stůl před zraky nepřátel. Tak když procházíme různými těžkostmi, i já sám jsem někdy Bohu říkal, Bože, nemohl bys mi ten stůl ustrojit někde jinde, jako já bych fakt chtěl si odpočinout někde, ale Bůh mě učí, no ale ten skutečný odpočinek není na základě vnějších věcí, ale ve tvém srdci, z něj vychází život. A když se naučíš odpočinout i uprostřed nepřátel a přijmout skrze víru to moje odpočinutí, tak seš vlastně vítěz.
Ve chvíli, kdy budeš stále hledět na okolnosti, tak budeš stále prohrávat, protože ty okolnosti budou ovlivňovat pak tvůj život, budeš otrokem okolností. Ale Bible říká, že my vítězíme skrze víru. A k tomu je nutná pokora. Pokora způsobuje to, že nehledíme na to, co my si myslíme, na svoje schopnosti, ale důvěřujeme někomu druhému, důvěřujeme Bohu. Pýcha a kontrola říkají, já jsem ten, kdo to musí zajistit. Já to buď zvládnu, anebo naopak nezvládnu, já se toho bojím, nebo já si s tím poradím. Oboje dvoje jsou rozměry pýchy, ať už strach nebo takové spolehání na sebe sama, na svůj rozum, schopnosti, ale to, co nám pomůže opravdu odpočinout, je pokora, když si uvědomíme, Pane, bez tebe nemohu nic činit, ale v tobě můžu všechno. Protože ty jsi vyvýšený, tvoje jméno je nad každé jméno, ty mě tím provedeš. Odpočíváme v poznání, že Bůh, který stvořil tento svět, je náš Otec, kterému můžeme důvěřovat. Nemusíme se snažit řešit věci, starosti kolem sebe. Naopak on říká, všechnu svou starost vložte na něj, to říká Petr, neboť jemu na vás záleží. Pokud se naučíme odkládat starosti na Boha, tak víc a víc budeme poznávat, jak mu na nás záleží. Pokud se budeme snažit všechno řešit sami, tak vlastně nikdy nepoznáme, jak Bohu moc na nás záleží, že mu v tom nedáme příležitost, aby nám to prokázal. To je úžasný verš. Všechnu svou starost, nejenom nějakou, ale každou starost vložte na něj, abyste mohli poznávat, jak jemu na vás záleží, protože on bude jednat. Je to 1. Petrova 5:7. Všechnu svou starost uvrhněte na něho, protože jemu na vás záleží. Velice důležité opravdu je to, na co se zaměřujeme ve svém myšlení. Jestli hledíme na ty starosti a čím víc na ně hledíme, to, na co zaměřuje mysl, to narůstá. To je něco, co se prostě tak děje. Čím víc o něčem přemýšlíme, tím víc je nám to reálnější, tím víc je to větší. To je ostatně i význam chvály. Když půjdete do sboru, budete tam chválit Boha, je tam nádherná hudební skupina, která vás vede ve chvále, tak po nějakých chvalách se vám budou všechny problémy zdát takhle malý a prožijete úžasný čas s Pánem. Znáte to? Slyšíte povzbudivý kázání, někdo vás povzbudí, ze shromáždění odcházíte, vidíte ohromného Boha a tak je i velká vaše víra. No ale pak přijdem domů, kde už není ten hudební tým, není tam kazatel a my se musíme naučit zaměřovat svou mysl na Hospodina, protože jinak jsou tam nějaké starosti, problémy a čím víc o nich přemýšlíme, tak tím více nám oni zdají velké a malý Bůh. A teď já neříkám, že máme starosti ignorovat, ale Bible říká, máme je uvrhnout na něho, protože jemu na nás záleží. Já vám k tomu dám ještě jeden verš, Koloským 3:1-2 je napsáno. Jestliže jste tedy s Kristem vstali, tedy mluví ke křesťanům, kteří přijali Ježíše, jsou znovu zrození, prošli křtem a usilujte o to, co je nahoře, kde Kristus sedí po boží pravici. A teď to důležité, myslete na to, co je nahoře, ne na to, co je na zemi. Opravdu veškeré strachy, to je moje zkušenost, jak já to poznávám a zakouším v životě, jsou z toho, že se díváme, kam nemáme, že se díváme špatným směrem a přemýšlíme o věcech, o kterých bychom neměli, protože cokoliv, co vyvolává strach a obavu, tak to není pro nás dobré, takže přepněte kanál. Proč se někdo bude dobrovolně zabývat něčím, co v něm vyvolává strach? Protože strach nám nic dobrého nepřinese. I lékaři tvrdí, že strach, starosti ničí lidské zdraví. Proto nám i Pavel tady říká, myslete na to, co je nahoře. Myslete na svého Pána, který vás miluje, s kterým se dřív nebo později setkáme a který je k nám tak dobrý a kterému na nás záleží. Taková duchovní pravda
je, kterou vám chci říct a kterou jsem sám poznal, nemůžeš se bát něčeho, o čem nepřemýšlíš. Pokud o tom nepřemýšlíš, tak to prostě nebude definovat a určovat tvůj život. A další úžasná pravda je, že ty můžeš rozhodnout to, o čem budeš přemýšlet. Nemusíme se zabývat každou myšlenkou, která přijde do našeho života. Můžeme přepnout kanál. Pokud se cítíš odsouzený, pokud v tobě něco vyvolává strach a odsouzení, prostě se rozhodni o tom nepřemýšlet a mysl zaměř na to, co říká o tobě Bůh, co povzbuzuje víru, co přináší pokoj a radost. Bible říká, Bůh říká, moje smýšlení o vás je jiné. Moje smýšlení, Bible říká, že jeho smýšlení převyšuje naše, a pak říká, moje úmysly s vámi jsou o pokoji, chci vám dát naději, budoucnost. Takže přemýšlejme o tom, jak Bůh nás vidí. A další krok k tomu, jak vstoupit do odpočinutí, znovu se ještě vracím k pokoře. Pokora nebo poddanost Bohu, už jsme tady četli Galackým 2:20, nežiju já, ale žije ve mně Kristus a život, který nyní žiji ve víře Syna Božího, který si mě zamiloval a vydal sám sebe za mě. Vlastně klíčem pro život ve víře a v odpočinutí je neřešit stále sám sebe, jak druzí o mě mluví, co si druzí o mě myslí, kde jsem selhal nebo neselhal, jak zvládnu to či ono. Cítíte, za všema těma myšlenkama je soběstřednost. Jak já to dám, jak já to udělám, a soběstřednost opravdu pak nepůsobí pokoj, ale působí tlak, působí strach. Potřebujeme opravdu začít žít skutečnou vírou, která přichází, když se rozhodneme nežiju já, ale důvěřuju Bohu. Vlastně důvěra je opravdu určitý akt pokory, kdy důvěřuji někomu druhému, že to se mnou myslí vlastně líp než já, že líp rozumí věcem než já. Víte, my všichni teoreticky jsme schopni říct, že Bůh ví všechno a že Bůh je určitě chytrý, moudrý a ví věci lépe než my, ale pak v praxi žijeme tak, jako kdyby to nebyla pravda. No já tohle ještě a tohle potřebuju a tohle by bylo dobrý a takhle to udělám. Důvěra je pokora. Pane, dávám ti otěže nebo volant z toho svýho řízení do tvých rukou, ty řiď. Ty veď můj život. Bůh si může v našem životě použít jakékoliv okolnosti, když mu důvěřujeme. Znovu říkám, jedinou správnou odpovědí je víra. My si myslíme, že když jsou okolnosti nějaký, tak je to tragédie, tak s tím se nedá nic dělat. Ale my vidíme, že Bůh si i v historii lidstva, když se díváme na různé lidi, použil lidi neučené, rybáře, použil si lidi někdy ustrašené, normální lidi si Bůh použil, když na nich spoléhali. Když to vypadalo, že skončí v peci, Bůh udělal zázrak. Lidsky bychom řekli, to není možný, z pece nikdo nemůže vyjít zdravý a živý. Je to možný. Bůh je Bohem zázraku. Jak to udělal, já nevím. On je Bůh. On může udělat cokoliv. Stvořil tenhle svět, stačí mu důvěřovat. A on se v našem životě oslaví skrze naši důvěru. Je to podobný, jako když máte dítě a říkáte, ono je na stromě a říkáte mu, skoč, já tě chytím. A ono řekne, no tatínku, já ti věřím, ale neskočí. Tati, já ti věřím, no tak skoč, důvěřuj mi. A neskočí. My potřebujeme Bohu důvěřovat, že když skočíme, že když na něj spolehneme, že nebudeme zahambeni. Že když něco řekl, tak nás nesklame. Že nikdy nikomu nelhal, že o něj se můžeme opřít svou víru. Já někdy přirovnávám, že víra je jako žebřík. Stabilita žebříku je daná tím, o co ho opřeme. Víra je žebřík a pokud ji ale opřu o svoje pocity, o druhý lidi, tak je to vlastně nepevný podklad, protože nikdy nevíme, jak to skončí. Jo, nevím, jestli jste někdy opřeli žebřík o mladý strom a teď jste vylezli jste na 3. příčku, ještě to drželo a jak jste lezli výš, tak strom už se ohnul a věděli jste, že už víc nemůžete. A když opřem žebřík o něco pevného, tak můžeme vylízt až nahoru a s žebříkem se nic nestane.
Když svoji víru zaměřujeme na Hospodina, tak nebudeme zklamáni. Ať jsou okolnosti jakýkoliv, oni nám napomáhají k dobrému. Pavel se to naučil, 2. Korinským 12, 7 až 10, říká, abych se nepovyšoval s mimořádným zjevením, byl mi dán do těla trn, Satanův anděl, aby mě políčkoval a já se nepovyšoval. Kvůli tomu jsem 3krát prosil Pána, aby to ode mě odešlo, ale on mi řekl, stačí ti má milost, neboť má moc se dokonává ve slabosti. Velmi rád se tedy budu chlubit spíše svými slabostmi, aby na mě spočinula moc Kristova. Proto mám zálibu v slabostech, v zlém zacházení, tísni, pronásledování, úzkostech pro Krista, neboť když jsem slabý, tehdy jsem silný. To je vlastně vyznání určitý pokory. Mluvíme tu o pokoře, on říká, já si na nic nehraju, já se nesnažím mít věci pod kontrolou a ty okolnosti. Snažil jsem se, říká Pavel, za to modlit, aby to bylo podle mých představ. Několikrát jsem prosil Pána, aby ty okolnosti změnil tak, jak bych já chtěl, ale Bůh to vyřešil jinak. Říká, já ti dám víc milosti. Když budeš hledět na mě, já ti dám víc milosti, aby si i těma okolnostma prošel jako vítěz. A Pavel říká, no naučil jsem se takovou zajímavou věc. Nesnažím se už mít věci pod kontrolou, nesnažím se, aby všechno vypadalo dobře a skvěle kolem mě. Já důvěřuju Pánu a nemám problém se chlubit i svými slabostmi, protože skrze pokoru přichází Boží milost a ta je dostatečná v každé situaci. Takže čím horší okolnosti, tím víc Boží milosti. My se snažíme, podobně jako ten Pavel, on se to taky musel naučit, zaměřovat na ty okolnosti a modlíme se, aby tohle Bůh vyřešil, tohle bylo lepší, tohle nás netlačilo, ten trn. Víte, někdy teologové přemýšlí o tom, co je trn, ale ono to bylo v té době takový úsloví, jako my dneska řekneme, že máme trn v patě. No prostě něco mě bodá, něco mě je nekomfortní. Co bylo pro Pavla nekomfortní? No, teď to tam pak říká, různé tísně, pronásledování, prostě procházel určitým, když sledujete jeho život, někam přišel a bylo pronásledování a zase jeli další lidi s ním i na další místo, aby mu dělali problémy. Neměl tu službu a ten život úplně jednoduchý, a v 2. Korinský v tom listě to i říká, kolikrát byl bit a ztroskotal a co se mu dělo. A samozřejmě, že asi chtěl, aby ty okolnosti se změnily a modlil se za to. Já neříkám, že vám tady dám teď odpověď na to, co byl ten trn přesně, ale já tomu rozumím takhle, že prostě bylo to pro něj nepříjemný, ty věci, kterými procházel, a určitě by chtěl jednodušší život, ale Bůh říká, ale já ti dám dostatek milosti, abys prošel i tímhle. Prostě ty okolnosti jsou takový a o to víc dostaneš mý milosti, aby si v tom zvítězil. A tak znovu říkám, že ať budeme procházet čímkoliv, jedinou správnou reakcí je víra. Pane, důvěřuji ti, že ty si řekl, že nedopustíš nic, co by bylo nad mé síly, ale s každou zkouškou mi dáš i sílu obstát a dáš i východisko. A tak já ve víře už vyhlížím to východisko a očekávám, co ty budeš dělat, jak ty se oslavíš. Izajáš 40, 30 až 31 je napsáno: Chlapci ochabnou a unaví se, mládenci vyčerpáním padají. Tedy mluví se tu o lidech, kteří by jako chlapci měli být plní elánu, mládenci plní sil, ale přitom oni padají a unaví se. Ale tady se nám ukazuje, že přirozené věci, i když to vypadá, že by nám mohly pomoct, prostě selžou, lehce selžou, jako ten žebřík opřený o něco, co není pevné. A teď pokračuje, ale ti, kdo očekávají na Hospodina, tedy kdo opřou ten žebřík o něj, nabývají nové síly, vznáší se na křídlech jako orly, běží, neunaví se, chodí a neochabnou. I uprostřed těch těžkostí. A to jsem říkal dneska té sestře, říkal jsem jí, věřím, že Bůh ti může dát novou sílu, když upneš svůj pohled na něj. On je v tom s tebou, nehleď na ten
problém, jak je dlouho a nehledej řešení, co by asi teď pomohlo, ale hledej, co Bůh ti v tom chce ukázat, zaměř svou mysl na něj a přijde nová síla skrze víru, skrze to, že mu důvěřuješ. Nic nás nemůže omezit v životě, protože Bůh, řečeno sportovní terminologií, nepustí do boje s tebou, do ringu, něco, co by bylo silnější než ty. Vždycky cokoliv, s čím se potkáváš, je to, co můžeš zvládnout, protože on slíbil, že nedopustí zkoušku, která by byla nad naše síly. A on ti dá vždy i sílu v tom obstát, když budeš hledět na něj. Pavel říkal Filipským 4:13, všechno mohu v tom, který mě posiluje. Pavel i uprostřed těch těžkostí, kterými procházel, si byl jistý, že jimi projde, protože on je s ním, Bůh je s ním a Bůh ho v tom posiluje. A tak i uprostřed těch těžkostí můžeme nést, a teď se dostávám k tomu ovoci, to ovoce ducha. Protože jsme si řekli, že dnešní lekce se jmenuje plodní, ale teď chci ukázat, že to ovoce je ovoce ducha a je to láska, radost, pokoj, trpělivost, sebeovládání. To ovoce není myšleno, že to nutně musí být počty lidí, výsledky naší práce. To ovoce ducha, které máme nést, jsou charakterové rysy, které se rozvíjí přirozeně v našem životě. Ne když se na ně zaměřujeme a snažíme se vylepšovat, ale když žijeme důvěrou ve svého Pána. I uprostřed různých těžkostí. Máme pak pokoj, milujeme druhé, i když třeba o nás mluví špatně, protože důvěřujeme Hospodinu a víme, že on se o nás postará, že i soud necháváme v jeho rukou, že on soudí spravedlivě, my nemusíme řešit, co bude, jak bude. A tak to skutečné ovoce opravdu není měřeno tak, jak bychom jako lidi to měřili nějakými vnějšími parametry. To skutečné ovoce, ta plodnost je v tom, že žijeme v lásce, v pokoji, v radosti i uprostřed různých těžkostí. A myslím si, že toto ovoce je taky to nejlepší svědectví, když to vidí jiní lidé. Toto je to, jak můžeme získat druhé pro Ježíše, když uvidí na nás toto ovoce. Řeknu si, to není normální, ten člověk prochází těžkostmi, ale on se raduje. No, protože reaguje vírou v tom. A skrze víru v jeho životě roste ten pokoj, protože je v tom odpočinutí. A to je úžasná boží milost, kterou přijímáme skrze víru. Bible říká, že jsme spaseni z milosti skrze víru. Milost nemůžeme přijmout jiným způsobem, než skrze víru. Důvěřuji ti, Pane, že ty budeš jednat. 1. Korinským 15:10 Pavel říká o boží milosti. Boží milosti jsem, co jsem. Jeho milost, kterou mi prokázal, nebyla marná. Vždyť jsem usilovně pracoval víc než všichni ostatní. Ale ne já, ale boží milost, která byla se mnou. Pavel procházel různými těžkostmi a v tom všem nebyl pasivní, ale sloužil Bohu. Nebyl zoufalý, nestáhl se někde, neřekl, no tak to je teda hrozný, ztroskotal jsem, tak to už nemůžu dál. Nezahořkl, nestáhl se. Bible říká, že my, kteří věříme, necouváme, ale docházíme cíle. Jdeme dopředu, proč? Protože počítáme s boží milostí, protože spoléháme na Boha, že on nás vítězně provede vším a že všechno nám napomáhá k dobrému. Řekli jsme si v tom kurzu, že Bůh vyrovnal náš dluh, jsme nevinní. Stali jsme se boží spravedlností. On odstranil naše hříchy i veškerou hanbu. Nemusíme už zakoušet strach a obavy, protože jsme vykoupeni, ospravedlněni, očištěni. Můžeme přicházet k Bohu kdykoliv a nabrat ku pomoci jeho milosrdenství. Říkali jsme si v první lekci, že jsme svobodní skrze Krista. V druhé lekci, že jsme nevinní. Ve třetí, že jsme nezahambení. Ve čtvrté, že můžeme být odvážní. V páté jsme mluvili o pokoře. A pokud uchopíme tyto věci, tak výsledkem bude, že poneseme ovoce, protože důvěřujeme Bohu v tom, jak on o nás mluví, smýšlí, jak on nás vidí a
Učíme se dívat na sebe tím stejným pohledem, jak on nás vidí, a ne tak, jak my se cítíme, nebo na základě svých zkušeností. Jeho slovo v nás pracuje, když mu věříme, a to je ta boží milost. Boží slovo nás uschopňuje žít tím novým životem, když mu věříme. Ta milost pracuje v nás a skrze nás. Pavel řekl, nikoliv já, ale ta milost, která je se mnou, pracovala uprostřed všech těch těžkostí, ale děje se to skrze víru. Jsme spaseni z milosti skrze víru. Důvěřujeme ti, Pane, víra je jediná správná reakce na cokoliv, čím procházíme, a to Bohu umožní, aby zjevil svou milost, aby se projevila ta jeho milost. Tak to zakončím. Zjevení 22:21. Milost Pána Ježíše Krista se všemi svatými. Pavel říká i Timoteovi, buď silný milostí. Tak vám byl to kurz milosti. Já žehnám, ať jste opravdu plní boží milosti a přijímáte tu milost jako Pavel a není marná ve vašem životě, ale skrze víru ji opravdu uchopíte. Ať není ta marná, znamená, že je nám nabídnuta, ale my ji vlastně nevyužijeme. Využijte to, co Bůh vám nabízí. Ještě řeknu možná takový příběh. Před minulý víkend jsme byli pozvaní do jednoho sboru sloužit, ale pozvali nás už o 2 noci dřív, že chtěli, ať jedeme na takovou konferenci, kterou tam na Moravě dělali, ať se tam podíváme, tam jsme neměli sloužit, a že nám zaplatí ubytování. Tak jsem říkal, jo, tak skvělý, pojedem, rádi, děkujeme. A když jsme tam přijeli, tak nám dali lístky, abychom se prokázali v tom hotelu, kde i ta konference probíhala. A teď já byl v šoku, kolik to stálo, protože oni zajistili ubytování pro mě, pro manželku na 2 noci s jídlem. To byla ohromná suma pro mě a to jsme tam nebyli řečníci. Prostě nějaký křesťané nás takhle pozvali. A já jsem druhý den ráno jsme se vzbudili, šli jsme na snídani, úžasná snídaně v tom hotelu připravená, a já jsem si říkal, Pane, to nemůžu využít, tak já třeba nebudu jíst, aby prostě to si nezasloužím. Nevím, jestli máte někdy ten pocit, že si myslíme, že si něco nezasloužíme. Mluvím tu o milosti. Tohle byla milost. Ty lidi nám projevili určitou milost a najednou Bůh mi říká, no a když nebudeš jíst, ono už je to zaplacený, tak co? Co tím získáš? Co tím kdo získá? A najednou mi došlo, takhle je to i vlastně s Bohem. On na kříži už všechno zaplatil. Za tebe, za mě, abychom mohli být odvážní, abychom se nemuseli bát, abychom byli jeho spravedlností. To všechno, co jsme si tu říkali, už je zaplaceno. A když si řekneme, ale to si asi nezasloužím, já to necítím, to je příliš, tak se jenom sami ochudíme, protože už to tu je to tu připravený a Bůh to nabízí. A naopak jsem si říkal, jak by to asi působilo, kdybych pak po těch 2 dnech se mnou loučili, ty, co mě pozvali, a já jsem jim řekl, no víte, já jsem radši spal támen ve spacáku v rohu na zemi, protože mi to přišlo příliš drahý a jídlo jsem nejedl, protože mi to taky přišlo příliš drahý. Jak by na to asi koukali? Nejlepší, co jsem mohl udělat, je jim poděkovat, být vděčný, poděkovat, být vděčný, a to je to, co máme i vůči Bohu. Ve víře přijmout to, co se nám nabízí, uchopit to a být vděčný, chodit ve vděčnosti a používat tu boží milost. Neuchopit ji nadarmo, ale využít ji, ať skrze nás vypůsobí to ovoce, které má v našem životě vypůsobit. Pokoj, lásku, a ať jsou skrze naše životy požehnaný i životy dalších lidí. Neupejpejme se, ale využijeme tu boží milost k tomu, ať promění náš život a skrze naše životy jsou požehnaní další lidi. Amen.